Hoši, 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 mysleli jste si, že už jsem se na to vysral? No, samozřejmě i dámy, i když pochybuju, že tento skurvený kanál nějaká dáma sleduje. Ale k věci. Vzhledem k tomu, že svých 15 odběratelů mám velice rád, i když vlastně z poloviny ani nevím, kdo to je. No, a i samozřejmě fanoušky, kteří se, nebo fanoušky, prostě ty lidi, kteří se na to dívají, i když nejsou moji odběratelé, mám je velice rád, takže bych chtěl osvětlit, zase mi tady zvoní telefon, počkejte, hned to vypnu. Chtěl bych vlastně osvětlit, proč měsíc nevyšlo žádný video. No, takže proč? V podstatě asi 2 dny potom, co jsem vydal poslední epizodu z GTAčka nebo z Wolf Among Us, nejsem si teďka jistý, která to byla, jsem chytl zánět dýchacích cest, tak nějak se to jmenovalo, jo. Takže jsem asi 3 týdny byl totálně nemocný. Kašlal jsem jak největší kokot, všichni si mysleli, že mám ten známý virus, koronavirus, že mám. Ale byl jsem u pana doktora, ten mi osvětlil, že mám zánět dýchacích cest, takže to bylo v pohodě. No, to jsme se ale dostali do asi 3/4 dubna, co bylo těch zbylých 20 dnů. No, asi těch dalších 10 dnů jsem ještě, jak už jsem byl zdravý, jsem v podstatě furt kašlal jako prase. A těch dalších 10 dnů jsem v podstatě hrál Zaklínače trojku a vůbec se mi nechtělo natáčet, takže to už je z části moje lenost. A teďka jsem tu zpátky po dohrání Zaklínače, který ho za pár let taky určitě dáme, teďka rozhodně ne. Zpátky u GTAčka. A my se můžeme vydat na další misičku. Absolutně netuším, kde jsme skončili. Mám tady nejbližší misi na mapě, takže tam zajedeme a dáme to. Nastup. Já jsem zvyklý, že se nastupuje Ečkem z jinčích her, protože jsem ještě v nemoci hrál Far Cry a takový tyhle ty hry a na GTAčko jsem vůbec neměl čas. Vůbec jsem na něho neměl čas. Jinak kdybych ještě kašlal v průběhu let's play, tak se vám srdečně omlouvám, ale už to chtělo prostě něco natočit a myslím si, že pár zakašlání vám vadit nebude. Tak. Akce Paleto. To bude něco s tou bankou, ne? Bych řekl, hoši. A dámy. To bude něco s tou bankou. Že bychom už šli vykrást teďka. To je jedna z mojich nejoblíbenějších misí, říkal jsem to, pravděpodobně ano. Pravděpodobně jsem to říkal. Jo, tady je ten checkpoint, tady je to tady ten spouštěč mise. Okej. Skočíme do kasceny a hned se tady hádajou. First you take a hostage against my advice, and then you start some kind of crazy high school romance with her. Are you nuts? She's a 60-year-old housewife. Ah, she's 57, and she thinks that I'm mature. Yeah, well, let me tell you something. 30 years of marriage to the world's angriest mob boss would make anyone insane. You're not making my situation any easier. Oh, there's a surprise. I knew it would become about you. I miss my family. Oh, you're full of shit. All you ever did was ignore them, and now that they're gone, you miss them. Fucking incredible. I'll tell you what's incredible, fucking incredible, you motherfucker. Hey, why not? You got me out here. You wrote me into your crazy world of bullshit. If it was lies, new age shit, and arguments about how good life used to be, I could have stayed my ass in Los Santos. Hello, Franklin. What's up? All right. Here's the shot. We're going to Paleto Bay, we're gonna do this thing. Any questions? Comments? Yeah. I miss Brad. That crazy motherfucker was with us now. He would have loved this. Instead, he's gotta enjoy himself molesting white-collar criminals in a federal penitentiary. Thanks for sharing. Anybody else? What about me? He'll be waiting for them by the river, handling the getaway. All right. Now, these three go in, grab the tape. A rendezvous with you, you get out of there. Is that a work for everyone? Great, let's go.
Let's get this done. Polito Bay. No, jinak teďka kdybyste se divili, proč nemluvím té scény, jak běžně v Let's říkám. Nebo dělám. Vypni to rádio, prosím tě. Tak. Tak jsem se vlastně rozhodl, že do těch scén už mluvit nebudu. Nechám to víc proběhnout ten zážitek. Nebudu si z toho dělat tolik prdel. A pokusím se právě rozdat ten zážitek ze hry, když je takhle stará a si už všichni viděli. Ale to bude i u jinších her, že prostě nebudu kecat do těch kascén, no. A tady se nám bude vyprávět o tom, jaký banky první hoši poprvé vykradli. Nebo co poprvé vykradli. Tady, v téhle misi, pokud se nepletu, by měla být nějaká narážka na Nico Bellica. Hlavního protagonista, nebo protagonistu, a nevím, jak se to řekne, prostě hlavní postavu, jo, hlavní postavu GTA 4. Jo, my jsme vlastně najeli ještě nějakýho týpka navíc tady. Najeli jsme ještě jednoho. Teďka jsem GTAčko nehrál měsíc, takže fakt nevím. Fakt nevím, to ovládání nebude teďka úplně nejlepší. Bude to spíš takový to, jak když jsme to hráli první až druhou epizodu, když jsem absolutně nevěděl, protože ten online, on se líší od toho singlu. A online jsem už taky nehrál pěkně dlouho. Takhle mě nikdy řídí nenapadlo. Se takhle podívat předu. Zajímavý. A narazíme. No, Trevor, svěř se nám. Ale motorkáři. Jo, super. Tohle se může stát jenom mně. Tohle se opravdu může stát jenom mně. Jinak tady tohle to přijat nebudu. Tady tuhle cestu, protože samozřejmě tam kecajou, takže to necháme takhle. Necháme to takhle. I když třeba nebudu chvilku do toho mluvit, tak to nechám. Z toho důvodu právě, že oni tady kecajou. Aha, okay. 20 to není špatný, to je. To máte v té době nějakých 40 tisíc na naše. 40 tisíc korun českých, 2000. To není vůbec špatný, když řekl. You amateur! I knew I shouldn't have told you shit. Hey, Franklin, we all gotta start somewhere. Ano, teďka Franklin vykládá banky, asi největší boháč. Tady z těchhle tří šulínků, takže. Na to bych moc nehleděl. Tak, zkusíme první osobu, tu už jsem dlouho nezkoušel. Nádhera. Opravdová nádhera. Tak, už tam budem. A tady už to začne. Tady už začne ta vykrádáčka. Tady je, myslím, je to tahle mise, jo, v téhle misi je úplně brutálně dobrá scéna, jak vykrádají tu banku. Nebo aspoň takový je můj názor. Tak, tady vysadíme Franka. To je parchant, ten Trevor. Tak. Teďka dojedeme rovnou, teďka už jedeme rovnou k té bance, jo? Jo, už jedeme k té bance. Tak, tady to parkneme a jde se na to. Počkej, proč vystoupil tak pozdě? Pojď, běž! Jdeme. Lehněte na zem, správně, tohle mě tak na tom GTAčku baví, neskutečně. Tohle mě tak baví, to vykrádání. Na Trevora mám přepnout, jo? Tak přepne na Trevora. Tak. Počkej, tak se rozhodni, co a na koho mám přepnout.
Tak. Ten to prostě vykopl. On to prostě vykopl, pohodička. Teďka bude taká scéna. Tell the sheriff the 211 is confirmed. We're gonna need everything we got down here. Sheriff's here. We never could have beaten that response. There's other ways of beating it. Move in. Follow procedure. You know you're surrounded, so you ain't getting a ride to the airport. I don't care if they surrender. I'm killing me some bad guys. Time to face the music. Sweet mother shit. Jo jo, na tohle jsem se těšil. Na tohle jsem se těšil největším způsobem. No, ale já jsem řekl, že nebudu kecat do cutscény a zase jsem do ní kecal, že? Nádhera. Opravdu nádhera, zase jsem se nechal uníst. Oh, ten výbuch té benzínky, nádhera. Tady, to má, to by bylo. Tam mi nedostřelíme, takže běžíme. Ježíš, oni jsou tak pomalí v těchto oblecích. Zlikvidujte vrtulník, pane bože. To je jako doopravdy. Dobrý. Jo, to kvůli téhle z té kapcéně, aha, okej. Okay. Tak, tady teďka v podstatě už je jenom o střílení. Tady potřeba prostřelit plotek. Tak. Tady by měl za chvilku přijet ten Franklin, ne? Pokud se nemýlím. Měl by tu přijít. Jo, už mu volá, paráda. Vůbec nevadí, že to auto je ten obrněný, my ho zvládneme úplně na klídek tady s těma miniganama. Na toto auto myslím ani RPGčko nestačí, ale ten minigun, když přijde do toho motoru, tak je to úplně v pohodička. Kde je ten Franklin, sakra? Jak odlítajou. Wow! Armádní vrtulník? Toto? Tak na tohle si třeba já vůbec nepamatuju. Na tohle si já nepamatuju vůbec. Tak, tady už budou vojáci. Tady už budou policajti, ale vojáci. A ti vojáci, no, jsou těžší než ti policajti. Policajt jde za váma maximálně s brokovnicou, tihle mají kulomety. Takže jsou těžší, je to pravda. No, ale už nemám armor. Ano, teďka pojedeme za Franka, za Franklina. Tak jedem. Jestli nevšímejte, páni policisté, já jsem pouhý bagrista. Stavím tu nový baráček, ano. Proč do mě střílíte, hoši? Já jsem bagrista. Oni prostě střílejou do bagristy. Tak a taky zaútočím, já se budu bránit, mě to vůbec nevadí. Ale Franklin má jenom 4 hvězdy, to je zajímavý. Andár. Bylo to hezký, ale budu vás muset přejet, hoši. Hmm.
Nechápu, proč pro mě jako zastřelí jít, když to je normální, že jede bagger po silnici, ne? Pane bože. Tohle zbytečně hrotil, jak oni vůbec můžou vědět, že já jedu pro ně? Jako teďka, když do nich vrážím, tak jako jo, to chápu, ale předtím prostě bezdůvodně mě začali střílet, co to jako je. Nedejte. Už jsem tady, můžete nasednout. Wow, tank. Jako věděl jsem, že tady je, ale že si začne střílet. Jsem myslel, že tady jenom tak proprdel. Jenom aby ukázali, že hej, máme tank, zdejte se šulíni. Ale teďka střílí, jo, pravdy. Ty vole, další z obou stran, tož tady si jednou do mě střelí, tak je po mně. Dobrý. Jdeme. Teďka za Michaela. Tak, hoši. Nazdar. Někdo další? Nějaký další pán na holenici? Nazdar. Někdo další, ty? Čau. Vy toho vydržíte, hoši, vy toho opravdu vydržíte. Který z vás ještě žije? Ty? Ty. Dobrý. Já mám dva náboje, děláš si prdel. Tebi, tebi. Dobrý. Dobrý. Ukažte fin tu hlavu, jo, nádhera. Ty vole, já se vůbec neumím trefit. Já se vůbec neumím trefit, já jsem úplně vyšel ze spiku. I když předtím jsem to taky neuměl, ale předtím to aspoň se na to dalo dívat, ale teďka. Přebito, za 2 hodiny přebíjení. Další. Tady někdo střílí brokovnicou? To je ten Franklin, ne? Střílí brokovnicou. Pane bože. Granát, ty pičo. Zalez, zalez! On po mně hodil granát normálně. On prostě po mně mrskne granátos. Však v pohodě. Dobrý. To mluví ten hacker na nás, že teďka? To bude ono. Les, les, neumíš, on neumí vylít. Tady s ním musíte po plošině, takže paráda. Teďka si ještě trochu zastřílíme. Jen pojďte, hoši, jen pojďte. Tak, tady další. Jenom pojďte. Dobrý. Let's go. Easy, easy. I'm a friendly. Agent Sanchez. Our very own corrupt G-man in training. You gotta be careful, buddy, all right? Because they are looking around these trains for illegals. And if you're mistaken, you'll be shot, amigo. Very amusing. Yeah, if you expecting them two to bring you up, you're gonna be disappointed, homie. Right back at you. Got the money? Everything we got. Okay, here's your cut. Considering present scrutiny on public worker remuneration, this is a big win. Oh yeah, it's a huge fucking win. Woo! Monstrous. I'm out. Agent Haynes will get in touch with you once Operation Save the World's ago. Get your crew together, okay? Fucking punk. Alright. We should probably split up. They're gonna be looking for a 3. Oh, the blood we spill for the security of this country. Come on, Franklin.
Man, I'll holler at you, home. All right. Seatbelt. Serious. Tak, samozřejmě, jak jinak si tady pan agent přijel pro podíle, pro peníze, pro podíl. My jsme z toho dostali jenom 500 000. Jak jinak? Jak jinak by to mohlo být? Tak, co dál? Dále pak tu máme misi pro Trevora samozřejmě s názvem Federální sračky, nebo tak nějak, já na to nemůžu najet, protože nejsem za Trevora. A pak tu máme, opět misi pro Trevora. Já bych dal teďka tu vedlejší misi, přepnem si tady na našeho milého kamaráda. Který tu pálí buď jointíka nebo cigaretku. Jedno z toho. Ano, já vím, že se mám vrátit v roli Michaela. No, každopádně, já to tady střihnu a uvidíme se, až tam doletíme. Nebo já tam poletím vrtulníkem. Uvidíme se, až tam. OK, zdarec. Pro vás to bude sekunda, ale pro mě asi 10 minut, takže zdarec. Hoši, tak ono se to zaplo ještě předtím, než jsem stihl dojít a nějak to uvízt, tak to nevadí. Nevadí. Pustím to tu stejně. Why not? My family has been here 200 years. I'm more American than you. Not that it's anything to boast about. I'm sorry. Well, at least you got paid. Don't get all serious, okay? Anybody can make a mistake. Perhaps now you want to kill me. Yeah, maybe, old man. Maybe not. You and your Civil Border Patrol friends, you're all the same. Ignorant fools trying to protect something that's not even there. They're not my friends. I spend enough time with them. Yeah, I spend a lot of time with fucking people I don't like, all right? It's one of my favorite hobbies. Civil Border Patrol, man. Fuck you! You want to fucking die? You don't scare me. You owe my family a great debt. What? Our land is no longer safe. It's not my fault. You're so concerned. Clean it up for me. Your choice. And no, I will not give you 1 cent. Pěkný. Takže co my teď musíme udělat je zabít ty borce, se kterýma jsme chytli tady tohohle pána milého. No každopádně, jak jsem tu letěl tím vrtulníkem, tak jsem z něho vyskočil a přistál jsem přímo na tu misi a než jsem stihl udělat nějaký úvod nebo něco, tak se to spustilo, takže tak, no. Ale to nevadí. Vůbec to nevadí. Takže máme zastřelit tady tyhle dva pány. Oni tady mají asi nějaký ten ústav. Brokovnice na mě, to není hezký. Ještě jeden, brokovnice není hezká, opravdu ne. Je mrtvej? Ne. Až teď. Dobrý. Je po něm. A ty jsi jako kdo? Já nestěl ani, jak se dolecovala. Tak pojď. Dobrý. Užil jsi to zabíjení. Já taky. Taky jsem si to užil. Tak, my přepneme na Michaela, protože Michael je blíž k naší misi, kterou teďka máme dělat.
Michael je blíž. Tak. Ukradem si tu nějaký autíno. Co? Jsem stál před ním a on mě prostě jenom tak objel. To se mi stalo tak poprvé v GTAčku, tak poprvé nebo podruhé. Tak si vezmem tady tohle. Ale Tracy, to si přečtem. Počkat, nejdřív rádio půjde pryč, pak si přečteme SMSku. Všechno postupně. Čau tati, chybíš mi, i když jsi čurák. Nice, díky, to jsem fakt potřeboval slyšet. Co? On je doběhl? Nazdar. Já si chci přečíst e-mail od své dcerky. Kámo, neser. Takže teďka... Teďka už si to přečteme. Chybíš mi, i když jsi čurák. Čau tati, jak se máš? Je to fakt divný ti psát takhle. Jako by jsme se vraceli do 90. let. E-mail, páni, ale volat jsem ti nechtěla. BTF, však e-maily se používají i teďka, v roce 2020. Co to do mě valí? Byla bych z toho jenom smutná a tam vždycky udělám něco, čeho lituju. A to, no třeba jdeš do soutěže, kde se ukazuješ, jak bych to řekl slušně. Jenom smutná a pak vždycky udělám něco, čeho lituju, ale tohle možná vědět nepotřebuješ. Myslím, že mi chybíš nám tak nějak asi všem. Fabien je tak otravný. Jo, tak vy bydlíte u toho Fabiena, jo? No, tak si ještě uvidíme, co s váma bude. Fabien je tak otravný, kdybych chtěla dělat jógu. Já bych do Indie nebo tam někam. A pořád po mně chce, abych mu říkala tati. Ne, jen vtipkuju, vidíš. Mám smysl pro humor, můj zpěv a tanec jdou dobře, ale pořád. To se mě... Víte co? Já to tady nechám. A čtěte si. Mně se to nechce číst. Nejdřív jsem byl úplně rozhodnutý, že to přečtu. Ale pak tak nějak... Pak tak nějak se mi nechtělo. V půlce toho čtení se mi to nechtělo číst, takže tak. Takže tak. Zajdem tady k Trevůrkovi. Máme pěkný sako celkem, až na ty rukavice, to je celkem. To bych si jenom já tak nenasadil asi, takový rukavice. Přetáčení. Trevor about? He's probably out somewhere drinking human blood or eating household pets. He's not that bad. Really? Well, okay, he is pretty bad. But he's got a sensitive side. Oh yes, he's very sensitive. When he gets his feelings hurt, he's devastated. So what's your story? I ain't got a story. I'm an independent thinker. Living out here, away from the man. From what I can tell, you're like a high school athlete. Living off old glories. You used to be able to manage heat. And now, you're worried if your loafers are getting scuffed. Any more bullshit comes out of your mouth, you're gonna learn all about my past glories firsthand. You understand? Absolutely, sir. That came out wrong, all wrong. Tell Trevor the monthly train is coming through. What monthly train? The monthly train. Where have you two been? Getting some fresh air. Talking of beautiful things. Yes, I hear Stockholm Syndrome is very nice this time of year. Hey, watch your mouth, boy. It's always been a dream of ours. The train of dreams. The hell are you talking about? I'm talking about gold. Enough to keep Ron in trailers and you in therapy. Enough so that we can pay off that Mexican and get you back in town, baby! Yeah! This better be fucking good! Jesus. Ah, man, we've talked about this hygiene thing before, bro. I invite you into my home, this is how you repay me? It's like living with a fucking horny skunk.
Jako, úplně nevím. Budeš řídit? Michaele? Jo. Úplně nevím. S tou hygienou, jakože. Myslím, že Trevor je větší prase než Michael, ale OK. To je vedlejší. Ale to my jsme se dozvěděli, je, že bude mít kládat nějaký vlak. Takže tak. Uvidíme, uvidíme. Vykrademe vlak a budeme jít na to zaplacení tomu Mexikáncovi, kterým jsme rozbili barák, aby se mohli vrátit do města. Tady je třeba pěkný detail v tom GTAčku, že jenom jedete v misi a tak na hlavu vám proletí letadlo. To je třeba super. To je třeba super. Ne, ne, tohle je ta misi, na ten vlak musíte skočit. To si děláš, prdel, kámo. Tak to nevím. To nevím úplně, jestli se mi povede. To se mi asi nepovede. Tam na něho skočit. Jasný, vyvýšená místa. Hop. A já ten vlak přeletím. Nádhera. Já ten vlak přeletím. Jak jinak. To je super. To je super. To lepší to by nemohlo. Opravdu. Líp jsem tuhle misi nikdy nezvládl. No vlastně jednou jsem udal dobře, no. Jednou jsem to dal na poprvé. Ale pak zbytek se vždycky stalo tohle. Aha, ok, nádhera. Já vůbec nechápu, jak tam vůbec může na to někdo vyskočit. Buď jsem já úplnej idiot, anebo prostě... Už jsem tam byl! Já už jsem tam byl! Teďka se to dojebe. Teďka se to dojebe. Opakovat. Ale ne, my to musíme jít znovu. To si děláš srandu, kámo. To si děláš srandu. Tak to pojedu pěkně dlouho. Pěkně dlouho to pojedu. Ne, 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 ne. Do prdele. Tak tady. Tady, tady, tady. A zase jsem to přeskočil. Já nechápu, jak to mám udělat, aby to nepřeskočil prostě. Aha, ještě lepší. Ještě lepší. Abych mohla sednout na kolo, tak bych musel nejdřív stát. No, vypadá to tak, že to uděláme následovně. Já se tady teďka budu hodinu pokoušet jako na to naskočit. A až tam naskočím, tak vám to tady hodím. Uděláme to tak, domluvíme se tak. Já si myslím, že to je dobrá domluva. Co vy na to? Jo, jsem tam! Hej, borci, jsem tam, jsem tam, jsem tam! Dobře. Nejsem tam. Já už fakt nevím. Já už fakt nevím. Dobrý, nádhera. Teďka ještě. Myslím, že uděláme předchozí postup. To je citlivý jak prase. To úplně, to je citlivější než normálně. Plyn v autě. Tady toto. Jenom o maličko se posunete a hned to v prdeli. Dobrý. Máme to. There's a
new conductor on this train. You on the way? Takže dvojím ve zrychlujeme, Skem brzdíme, OK? Got it. Eat it. Be under that fucking bridge. When we go past Polito station, whole of Meriwether's gonna be on to us. Takže teďka menší projížďka vláčkem. Menší projížďka. Byli jsme přesměrováni, pardon. Nádhera. Tak se projedem. Tak to máš pěkný zpoždění, Michaele. Musíme to stihnout včas. Teďka zase menší projížďka po jezeře. To do GTAčka taky patří. Nemůže to být jenom střílení a vykrádání bank. Musí se tady taky jezdit. Taky to má v názvu auto. Což je sice ježdění autem. Ale lodě a vlaky sem taky patří. Tak. Hoho. A ten vyskočil. Ten dobře vyskočil. Tak, co my teď musíme dělat? Během jízdy vozidla další zbraně. Jo, jasný, to chápu, ale co mám jako dělat? Jak je to tady s těma zbraněma, už jsem zapomněl, tak? Tenhle to je, že? Bum. Gčkem odpálíme bomby, nasední, tak. Dobrý, to by bylo. A teďka nám tu přijde nějaký borečci, ne? Ne, Michael tam jde, do toho. Ale měl by tu někdo, jo, už jedou šulíni. Meriwether. To jsou největší šulíni, tady prostě ani armáda není tak debilní, jak to Meriwether. Super, vrtulník, to jsem přesně potřeboval. Hej, po vrtulníku. Já potřebuju životy, sorry hoši, potřebuju životy. Teď se musím na chvilku schovat. Tyhle, kde se tady ty vrtulníky berou? Jak se to mění? Ty vole, jak se to mění? Já jsem to zapomněl. Tak. Dobrý. Zpátky na AKáčko. Snipers on the bridge. Jo, máme termoskop. OK, takže tu máme jednoho. Tu máme dalšího. Tu máme dalšího a tu máme dalšího. Snipers are down. So don't let that keep you. Pojď, padej, kazali ke mně. Další. Ještě ty. Teďka se určitě smějete, ale to není tak jednoduchý. O, dobrý, myslím, že je po něm. Teď ještě se střelíme ten vrtulník z miniganu. Dobrý. Ale tam někdo přežil. Je po něm. Paráda. Kam jedeme? Dostaň se do člunu. Aha, OK. Prosím tě, Trevore, nastup. On je přejede. On je prostě přejede. Navrch vyplav, jak se plave tady navrch? Jak se tady plave navrch? Eskem, dobrý. Dobrý. Už je to v pohodě.
Už nastupujem. My předpokládám, budeme ještě střílet zezadu, protože, no jistě, po nás pojedou. Jak ty střílet? Nechci řídit. Jak oni mě můžou furt trefovat? Rychle na Michaela nebo tu chcípren. Ne, tak to bylo cool. V té rychlosti se to taky těžko ovládá. Tady pěkně z vodopádku. A kamže to musíme dojet? Musíme... Jo, prostě na ústí řeky. Jasný. Tady je dobrý jakože poděl, že když máte málo životu a hrajete misi, kde je víc postav, tak stačí pro na tu druhou postavu a ona vám neumře, ta první, za kterou jste hráli, takže to je pohodička. Pokud to ovšem stihnete, doplujte na pláž. OK. Jak je ta pláž daleko? Je to hned tady ta lensta za rohem, nebo je to ještě dál? To by mě zajímalo. Jo, je to tady hned ta lensta za rohem, takže pohodě. No, $100,000, to není zrovna málo. Já mačkám troubení, protože myslím, že tím vystoupím. Ach jo. Jděte únikovým vozidlům. Hey, before you go, show me the loot. It's perfect. Perfect for fucking what? For squaring things with that Mexican psycho. We give him this, and you end your relationship with that little lady. Maybe we won't be dead men in Los Santos. I don't fucking see that Silicon City again. It'll be too soon. But this is my job. Not your call to make. Nah, your job. Fuck things up with the Mexican to begin with. My job. My score. Get your own. Wait. You give me that case, I'll give you something bigger. What? Union Depository. Fuck off. Can't be done. I never said impossible. Just very difficult. Verging suicidal? That a line you're afraid to cross? Come on, T. You remember the dreams? A couple kids pulling jobs, a big one. I know it sounded crazy back then, huh? But hey, you and me together again, with Lester and Franklin on board, we can do this thing, T. This ain't no dream no more. You keep the case. Fuck you. Okay, hey! Alright. Here. Keep that silly fucking thing. And you can keep Patricia as well, alright? Because I respect that lady and I ain't gonna hold her back. Thank you. Just remember, I'm gonna be keeping my eye on you every inch of the way, alright? Of course. And if that bastard fucking cheats on her one more time, I don't know what I'm gonna do. Yeah, Trevor, we both know you're not the marrying kind. But hey, it's great to be back in business, huh? Let's bring it on. The big one! The big one! No, jak jsem předtím říkal, že to bylo tomu, komu jsme zbořili ten barák, tak to není on. To je ten, který mu Trevor ukradl tu borku. Ten, komu jsme zbořili ten barák, toho už jsme dávno splatili, si myslím. To už jsme dávno splatili. Lepší než CJ, ano. To je pravda, tady je ten achievement lepší než CJ, který jsem samozřejmě neudělal, protože sami jste to viděli, proč. No, každopádně já se s váma rozloučím. Děkuju ma... O, oh, ještě konference. Talley's on the line too. Hey, Trev. All right. I need your whole crew over at Cape Catfish. We're moving on the chemical weapons plant.
Nah. I just gave something to Lester. I need to deal with some stuff. Get back to Los Santos. Just, give me a week. We got the equipment with your Polito money. The gangbanger's already on the way. The window's open, my friend, and you are jumping out of it. Shit. Los Santos ain't going anywhere, bud. No, jak to říct. Takže uvidíme se zase u příští epizody, jak už u GTAčka, nebo u Wolf Among Us, nebo u dalšího jiného Let's Play. Chtěl bych se teďka zase rozjet. Děkuju vám za sledování a co ještě k tomu? Komentujte, dávajte lajky a odebírejte. No a zatím nazdar.